Dobrý den, nacházíme se v Blansku na ulici Jasanová. Prodávám zde byt 2+1 s loďí. Pojďte se se mnou na ně podívat. Bytová jednotka se nachází v 7. a posledním patře panelového domu a tak nebudete rušeni žádnými sousedy nad vámi. Dům byl kompletně revitalizován. V roce 2006 byla vyměněna okna, balkóny za loďie, vstupní dveře a také se dělalo zateplení fasády a střechy. V roce 2008 byla instalována nová čidla osvětlení společných prostorů a byl vyměněn výtah. Celková výměra bytu, včetně sklepní koje a loďie, je 62,4 m čtverečních. Věřím, že oceníte samostatné vstupy do jednotlivých pokojů i kuchyně. Přeciní máte prostor na botník a věšákovou stěnu. Okna jsou plastová se žaluziemi, podlahy v pokojích jsou plovoucí laminátové, v kuchyni a předsíni je dlažba. Velký obývací pokoj má výměru 21 m čtverečních a je zde dostatek místa třeba i na kuchyňský stůl. Z tohoto pokoje vstoupíte na loďii, kde můžete relaxovat. Orientace pokoje z loďii je na západ s výhledem na Blansko. Druhý menší pokoj má výměru 17,5 m čtverečních. Kuchyň má výměru 8 m čtverečních. Menší pokoj s kuchyní je orientován na východ. Koupelna je po rekonstrukci zděná a má prakticky výklenek na pračku. Toaleta je samostatná. Město Blansko vám nabízí bydlení v klidné lokalitě Moravského krasu s veškerou občanskou vybaveností. Ve městě najdete velké množství příležitostí pro volnočasové aktivity. Jistě oceníte komfort dokonalého spojení do Brna autobusem či vlakem. Byt je vhodný pro rodinu, pro single či jako vhodná investiční příležitost. Přijďte se na něj podívat. Dáša Mičíková, vaše realitní makléřka.